Má nové boty a už je to v hajzlu. Na to jaká je? Je jaká je? Pojďte, to je kousek, hned nás máte, to je jenom za roh, to je jenom za roh. To je v píči, jde zas konec, ty vole, zas Angličáky. Jsem jednička. No tak to je v píči. Chvíla to pust to klouže jak kunda. Spíčený Angličáky zase.